Při svém 26. ročníku se rally Volkswagen těsně přiblížila až k dominantě svého domovského města, tedy Českokrumlovskému zámku. Startovní a cílová rampa stála přímo v podzámčí v Jelení zahradě. Ale na 628 kilometrů dlouhou trať čtvrtého podniku soutěžního mistrovství České republiky odtud nevyráželi žádní paroháči, nýbrž 89 ostře nabroušených automobilových dravců. S výjimkou zraněného Chvojky byla ve startovní listině kompletní česká špička. Trať rally byla postavena na dvou vyrovnaných etapách. V pátek odpoledne a večer na posádky čekalo 336 km s 8 rychlostními vložkami o celkové délce 126 km. Jezdecky nejobtížnější měl být dvojí průjezd vložky Jablonec-Smědeč dlouhé něco přes 24 km. Ta se z větší části jela ve vojenském prostoru Boletice. V sobotu po ránu zbývajících 65 posádek vyjelo na 345 km druhé etapy s dalšími 8 vložkami. Zde čekala zejména obávaná rychlá trať mezi Benešovem nad Černou a Rychnovem nad Malší, tedy přes 30 km dlouhá rychlostní zkouška Malonty, která vede podél Novohradských hor. Rally Volkswagen Český Krumlov se po organizačních úspěších uplynulých ročníků stala kandidátskou soutěží mistrovství Evropy a tak hodně změn nastalo i v samotném itineráři. Zahřívací kolo nahradila série Serpentin za startem první rychlostní zkoušky, která silně připomínala klasický závod do vrchu. V divácky přehledném a bezpečném úseku se tady s číslem 1 představili obhájci loňského prvenství Dolák a Palivec s Toyotou Corollou World Rally Car a hned se usadili na prvním místě průběžné klasifikace. Dvojku dostali Italové Bertone a Chiapponi s Toyotou GT4 z lídského týmu JM Engineering. Po loňských zkušenostech z Barunky se zdálo, že ex-mistr Evropy Bertone bude pro naši špičku jakýmsi měřítkem kvality. Ale jeho vůz zjevně nejel, zlobilo prý především střikování vody, které je podmínkou plného výkonu, a Bertone po pátečním večerním trápení a noční marné snaze neposlušnou elektroniku zkrotit odstoupil před sobotní první rychlostní zkouškou z 9. místa. Sibera a Gross s vozem Škoda Octavia Kitcar si už dost potřebovali spravit chuť. Na Šumavě ani ve dvou soutěžích mistrovství světa v Katalánsku a na Korzice totiž nedojeli do cíle. Křečeka Krečman se svým starým dobrým eskortem Cosworth způsobili opět dost nenápadně, ale efektivní jízda bez chyb je na těžké trati neustále držela v elitní čtveřici. Chovanec a Šafár s Fordem Escort RS Cosworth zůstali o necelých 9 vteřin zpět za Dolákem. Byli v té době vedoucí posádkou tabulky absolutní klasifikace mistrovství republiky a jeli svoji třetí a bohužel i poslední společnou soutěž našeho šampionátu. S letitým vozem Audi Coupé S2 se opět představil hrdina ze Šumavy Němec Depping se spolujezdcem Gočálkem. Brzy se usadili na třetím místě, ale v mistrovství republiky nebodují, takže jeli vlastně jen pro radost a prestiž. Podobné starty mají v plánu i pro rally Bohemia a Barum Rally. Trojan junior a vodička znovu startovali s ex-Bertoneho Toyotou Čelikou a v pátek se pohybovali mezi 5. až 8. místem. Mladá posádka musí krotit svůj temperament a neustále myslet na to, že letošní sezona je především učednická. A protože testovací program je zatím jen někde v oblasti snů, učit se Trojan a vodička mohou jen přímo na soutěži. Není to žádný met, ale je to prostě tak. Startovní číslo 8 měli premianti průběžné tabulky Formule 2 Starý a Šlambora z další továrny Octavii Kitcar. Spolu se Siberou a Štolfou jeli vyrovnaný souboj a svým kolegům v továrním týmu dobře kryli záda. Štolfa a Fanta asi konečně přesvědčili své partnery v Citroenu, že české tratě jsou z pohledu západoevropského soutěžáka poněkud šílené a bývalá tovární posádka Škodovky snad nejlépe ví, jak Saxo Kitcar na dlouhé kilometry rozbitého asfaltu co nejlépe připravit. Štolfův stříbrný šíp svým burácivým baritonem, efektním stylem jízdy i výkonem ve startovním poli prozatím více než nahradil pošíková Renaulta Clio Maxi, který v konkurenci Formule 2 letos chybí. Očekávání však neplní ani Nissan Sunny posádky Talian Mach, však to slyšíte.
Dvojice Výška Pech se čtyřkolkou stejné značky hodně ztrácela už v pátečním večeru a po čtvrté rychlostní zkoušce se z průběžných výsledků vytratila. A tak barvy těžce zkoušeného rototýmu v Českém Krumlově nejlépe reprezentoval kolega Vladimír Dolejš, který se spolu jezdcem Mládkem a Nissanem Almera i přes časovou ztrátu způsobenou špatnou signalizací traťového komisaře vybojoval třetí místo ve třídě N2000. Ale o místa na začátku druhé desítky absolutní klasifikace v páteční etapě bojovali Klokočka a Klíma s vozem Mitsubishi Lancer skupiny A a Špička skupiny N, kterou tvořili manželé Triboldovi s eskortem Arazim a Gál s Mitsubishi Lancer Evo 4 a úřadující mistři této skupiny, kteří však letos zatím nebodovali, tedy Gargulák a Malčík z Mitsubishi Lancer Evo 3. Poprvé se letos na závodech objevili manželé Cvrčkovi, ale za to s Felicí KitKar 1600. A až do páté rychlostní zkoušky sváděli zajímavý souboj o třídové prvenství s Ládíkem a Hradilem. V té době Ládík vedl o 38 vteřin, ale v šesté rychlostní zkoušce mu křuplo v převodovce a musel hodně zpomalit. V nejbližším servisu se ukázalo, že chybí jeden zub na stálém převodu a vítězové Formule 2 z Blovic museli se soutěže odstoupit. Spousta diváků u tratě však držela palce i soutěžáckým Jánošíkům, tedy jezdcům s objektivně slabšími vozy, kteří však přesto dokáží držet krok se Špičkou. Vlastně bych měl spíše říkat soutěžáckým Ondrášům, protože to dnes platí zejména o posádkách od valašských Kotárů. Mám na mysli hlavně Krestu a Tománka, kteří se s úzkou Felicí 1300 prodrali na 15. místo absolutně, dobře bodují ve Formuli 2 a vládnou své třídě. A vlastně to samé platí v rámci skupiny N i pro Jandíka a Chrásteckého, kteří výrazně zlobí se 16-stovkou Honda Civic VTI a dojeli ve skupině 8. Na domácí půdě dostali výjimečně nízké startovní číslo i Kunc a Pícha s Volkswagenem Polo třídy N1400, ale nebylo to jen z protekce či propagačních důvodů. Svůj malý vůz udrželi na 24. místě absolutně, skončili 10. ve skupině N a 9. mezi Formulemi 2. Že suverénně vyhráli svoji třídu, snad ani nemusím dodávat. Ale to jsem přece jenom trochu předběhl události. Vraťme se do sobotního rána do Českokrumlovské Jelení zahrady, kde diváci i soutěžící sledovali záběry z první etapy rally Volkswagen a ani v nejmenším nemohli tušit, jak zlý den náš rally sport čeká. Z první pozice vyjížděla na trať po pátku velmi spokojená posádka týmu HRS, tedy Dolák a Palivec, kteří měli náskok minutu a 3 vteřiny na Chovance a Šafára z týmu Matador. Ze třetí pozice odjížděli hosté Depping a Gočalk. Za nimi pak Křeček s Krečmanem a trio špičkových Formulí 2, kde měli Sibera a Gross náskok jen něco přes 2 vteřinky na Stolfu s Fantou a o dalších 17 vteřin zpět byli Starý a Šlambora.
Jenže už první ranní, tedy celkově devátá rychlostní zkouška, přinesla první malér. Trojan junior v jedné ze zatáček, které se jezdí na ruční brzdu, ve smyku vjel do hliněného valu a když na výjezdu akceleroval, doslova mu uletělo pravé zadní kolo. Ráfek a pneumatika se utrhly od loukotí a zranili jednoho z diváků. Musela zasáhnout zdravotnická helikoptéra a klasifikace zkoušky byla zrušena. A když mě to Karel při čekání na začátek 14. rychlostní zkoušky vysvětloval, roznesla se najednou podél trati zpráva, které snad nikdo nechtěl věřit. Po startu 13. rychlostní zkoušky ve vysoké rychlosti havaroval Stanislav Chovanec a ve smyku narazil do stromu. Jeho nový spolujezdec, 36-letý Bratislavan Petr Šafár, přitom zahynul. Chovanec a Šafár spolu u nás začali lehkou havárii na liberecké rally Akuma a pak vyhráli úslavu v Blovici. Šafár před lety zvítězil s Končekem ve slovenském mistrovství. Vytouženého českého titulu se už bohužel nedočká. Taková tragická havárie je především souhrou nešťastných okolností. Ale je to zároveň varování. V Liberci těžce havaroval Urban s Almerou, v Blovicích Chvojka s eskortem. A to už asi není jen smůla, která k automobilovému sportu prostě patří. Naše soutěžní mistrovství má výbornou, vpravdě evropskou úroveň, ale ta je zřejmě zaplacena velmi vysokou mírou rizika. Řada špičkových vozů je už staršího data výroby a je velice obtížné taková opotřebovaná závodní auta udržovat ve 100% stavu. Většina posádek zápasí s nedostatkem peněz a proto nemůže dostatečně testovat a preventivně měnit rizikové díly svých automobilů. Není dost času na soustavný trénink fyzické kondice, která by zaručila 100% koncentraci posádky po dlouhé hodiny závodu. A svou roli hraje i česká specialita, tedy rozbité asfaltové okresní silničky a účelové komunikace, které jsou doslova žrouty pneumatik i rávků a přispívají k nepřiměřenému zatížení všech podvozkových partií vozů. Sečteno a potrženo, výborná kvalita našeho mistrovství je vykoupena tím, že většina posádek závodí bez rezerv, doslova na hraně svých možností, a když do hry vstoupí chyba nebo prostě sportovní smůla, je to velmi, velmi zlé. Po Chovancově havárii pořadatelé soutěž předčasně ukončili. Do tabulky mistrovství republiky se tedy započítávají výsledky podle průběžného stavu soutěže v cíli 12. rychlostní zkoušky. Vyhráli Dolák a Palivec s náskokem 1 minuty a 28 vteřin před Depinkem a Gočalkem, kteří mistrovství nebudují, ale svůj výborný výkon s postarším Audi hodně pokazili tím, že nezastavili u havarovaného Chovancova auta s poněkud nepřesvědčivým vysvětlením, že by to bylo příliš nebezpečné. Třetí v pořadí Křeček a Krečman naopak na místě tragické nehody udělali, co se jen dalo a možná zabránili ještě horším následkům. Hned za nimi skončili Štolfa a Fanta, kteří zároveň vyhráli klasifikaci Formule 2, ve které o minutu a 51 vteřin porazili Siberu s Grossem. Příčinou toho velkého rozdílu byly především Siberovy potíže s tlakem oleje. V 11. rychlostní zkoušce, tedy těsně před předčasným koncem soutěže, odpadli pro poruchu převodovky Starý a Šlambora. Takže na 6. místo absolutně postoupili vítězové skupiny N manželé Triboldovi. Sedmí skončili Klokočka a Klíma. A pak další dva uchazeči o mistrovský titul skupiny N. Tedy Gargulák s Malčíkem, kteří o 24 vteřin porazili Arazima s Gálem. Václava Arazima v této situaci nejspíš pěkně zamrazilo, když si vzpomněl na svou vlastní předloňskou velkou ránu na téže rychlostní zkoušce. Cvrčkovi přijeli desátí a získali hned při svém prvním letošním startu třetí pozici ve Formuli 2.
Po trojnásobné absenci v úvodní části sezony však mají co dohánět. Kalina s Králem pokračovali ve svých spolehlivých výkonech a v průběžné klasifikaci se drží na 7. místě. Spolehlivost je také silnou stránkou posádky Peták Benešová, která sice tentokrát zůstala s odstupem na 4. místě, ale udržela si první pozici v tabulce skupiny N. A vlastně to samé lze říci o Vítkovi a Hanzlíkovi s Felicií Kitcar 1600. Jen to platí pro Formuli 2. O Krestovi a Tománkovi už byla řeč. A manželé Reichmanovi patří svým způsobem do stejné skupiny. Jako vítězové třídy N2000 se svým eskortem RS dostali až na 5. místo ve skupině N. Hned za nimi skončili nováčkové mistrovství Švec a Komarovová, kteří s Lencerem po Gustavo Trellesovi závod od závodu postupně zrychlují a pečlivé sbírání bodíků je už vyneslo do elitní pětice skupiny N. Ale v zádech mají dravé mládí, konkrétně Václava Pecha juniora a Petra Úla, kteří se svým Subaru Impreza zůstali jen 4,5 vteřiny za Švecem. Na stejný vůz přesedli i Klášterka a Huml a udrželi si dobré postavení v tabulce skupiny. Takže po první třetině 12-dílného seriálu letošního mistrovství České republiky lze říci, že v absolutní klasifikaci vedou favorité. Dolák a Palivec vyhráli Šumavu i Krumlov a jen těžko budou hledat vážnějšího soupeře. V klasifikaci Formule 2 sice zatím vedou Vítek s Hanzlíkem, ale Felicie Kitcar 1600 přímém souboji na Štolfu Citroen a továrně Octavie stačit nemůže. Situaci tady poněkud zkresluje nestejný počet odjetých soutěží. I ve skupině N zatím hraje první housle posádka, která by podle papírových předpokladů na mistrovský titul dosáhnout neměla. Trébol junior sice už vyhrál 3x za sebou, ale stále ještě dohání velkou ztrátu způsobenou technickou závadou na Šumavě. Ve sportovním kalendáři má teď místo košická rally VS Jet, která je součástí mezinárodního mistrovství naší republiky a o domácí mistrovské body se pojede zase až o posledním červnovém víkendu při Magnum Rally ve Vyškově. V vítězném tažení oba Volkswageny Polo mají patřičný výkon, jízdní vlastnosti i...